Možná jste si všimli, že nám vyšla nová deska, kterou tady samozřejmě sebou máme, kdyby někdo měl zájem, tak hned po koncertě v týden tý bílý dodávce. Máme to na vinilu, máme to na CDčkách, máme to na tričkách, máme to na všem, tak se za mnou prostě hned po koncertu stavte, něco vyberem, co se vám bude líbit. Já určitě podpořte. Další věc je právě z nový desky, která se jmenuje Kašpar z Nestázích a jmenuje se to Ulita. Představit vám další písničku z nový desky. Je to o lidech, kteří rádi bumbají a bumbají a bumbají, až se z nich stane pomalu takový duchlady. Sám, sám o vyhledat, že těším dál, že vedem ho.
si ničeho vůbec, vypadá pomaluju jak hotovec. Chodá se jak řízený vůz, zuby mu stáhne trochilej hrus, jídlu žere jenom antabus. Dneska na začátku, když jsme se přijížděli, tak jsem si říkal, ty vole, tam nebude ani noha, je fotbal, všichni budou na fotbal, ale naše Budějovy se nás nesklamali. Díky vám! Hurá! Takže tato písnička je pro vás! Krize!
si, neublíž si, děvče, byla by to škoda, chce to sílu v srdci trošku. Tím pádem přidáme jednu, která už taky dneska jednou zazněla, ale opět bude s českým textem. Svět jsou malý! Do fondu, který už tady není! Oh,